Dva nejlepší staří přátelé spolu seděli na pláních, jež jsou oběma tak známé. Oba je za život prošli křížem krážem. Byl odtud vidět domov. Mlčky hleděli na mračna, která se ploužila po kopcích před nimi. Jeden přítel říká druhému: nebe nikdy nebylo blíž než dnes. Tohle byly moje poslední chvilky na tomto světě. Strávila jsem je s těmi, které jsem nejvíc milovala. A s těmi, kteří nejvíc milovali mě. Bylo pro ně těžké říct mi s Bohem. Vzhli mě autem k jezeru, kde jsem to tolik milovala. Moje jiskra už nebyla taková jako dřív. Ale když jsem přišla na tohle místo, byla jsem šťastná. Tak jako jsem byla šťastná celý život, když se mnou jezdili moji páničci na výlety a brali mě na kopec a do lesa. V mých posledních dnech jsem toho hodně protrpěla. A i když už jsem pořádně nemohla chodit, svůj poslední výlet jsem si užil. Měla jsem velké bolesti, ale když jsem usla, zdálo se mi o mém životě. O mém dětství. O vodě. O koních. O lodi. O mých zážitcích. O mých páničcích. O mých kočkách. A o sněhu. O tom, jak jsem všechny miloval. O moři. O mém domově. A o lásce. Až budeš stát na břehu, vyhlížej mě na obloze. Druhý přítel odvětil: tohle je nebe? Vypadá jako náš domov. Už je čas, příteli. Neboj, půjdu s tebou až na samý okraj. A budu ti mávat, až budeš odlétat. Ještě naposledy spolu kráčeli mokrou trávou. Pak se jeden zastavil a druhý šel dál. Než ho zalili mraky, tak se ještě naposledy otočil a zavolal: neplakej, příteli. Budu na tebe dávat pozor zhora a budu na tebe čekat. Druhý přítel si otřel slzy a zamával. Pak se otočil a na jeho počest si sundal svůj klobouk. Budeš mi chybět, příteli.